Takže já vás všechny ještě jednou vítám. Taky dobrý večer. A děkuju, že jste zase našli čas a chuť se ponořit trošku do přemýšlení o daru života v Boží vůli, tak jak z něho předkládal otec John Olin Brown, který byl vlastně jeden asi z 6 nebo 7 lidí, kteří měli dovolení od svatého otce zkoumat vlastně originály spisu Luizy a vlastně 4 nebo 5 měsíců na tom dělali, aby vlastně je z archivu okopírovali a ofotili. Takže on se celý život věnoval právě tomuto daru Boží vůle a na YouTube najdete spoustu krásných přednášek od něho, pokud umíte anglicky, tak jsou to opravdu takové velké skvosty. A my se prokousáváme na tou naší prací, nebo tou jeho prací, která má název Endgame, což jsem přeložil jako konec hry, nebo konečná hra, nebo závěrečná hra, jak chcete. A my jsme si už v těch předešlých lekcích probrali takový úvod, v podstatě se dostáváme do nějaké půlky. A mluvili jsme o tom, že Bůh nás stvořil pro sebe a když si Boha přirovnáme k hoře, tak my jsme kamenem, který byl z této hory nebo skály odvalen. A vlastně ten náš život jako kamene není to, co Bůh pro nás zamýšlel. Naopak Bůh vlastně pro nás zamýšlí, abychom byli podobní jemu, abychom měli stejně nekonečné možnosti jako on, abychom tak jako Adam vlastně spravovali celý svět a vlastně spolu s Bohem a v něm a s ním proměňovali události světa, stvoření a všechno ostatní. A že bychom neměli zůstat jenom takových malých našich tužeb, ale že bychom měli toužit po velkých věcech, a po nekonečných věcech spolu s Bohem. A mluvili jsme také o tom, že vlastně k tomu je potřeba jistota, protože pokud má člověk pochybnosti o tomto úkolu, tak je jako děravý hrnec, z kterého všechno, tedy ty pochybnosti vlastně rozežerou to dno a všechno to, co Bůh do něho vkládá, tak to z něho vlastně vyprchá. Pak jsme v té třetí přednášce si vyprávěli o takovém základním vzorci, který v Boží vůli je, a to je vlastně boj proti lidské vůli, proti svému egu, proti svému já a vlastně neustále se darování se, což John Olin Brown nazval jako transcendentní sdílení. A tak jsme potom také mluvili, že tímto způsobem se náš život radikálně mění a vlastně začíná fungovat na jiných principech, ne na těch, na kterých jsme byli doteďka zvyklí, ale začínáme spolupracovat s Boží vůlí. Problém je, že my vlastně často zapomínáme, že my jsme mluvili o tom, že žijeme v tom státě amnézie, že velmi rychle zapomínáme na to, kdo jsme a jaký je náš úkol a co vlastně Bůh po nás chce. No a minule jsme řešili otázku nesmrtelnosti, která myslím si, že byla velmi zajímavá a děkuji Jarkovi, který mi poslal potom e-mail, takový upřesňující. Já jsem nad tím ještě pátral a dávám mu za pravdu, že skutečně i podle písma svatého, i podle Bible vlastně do potopy člověk měl vlastně tu schopnost žít skutečně, jak třeba tam je 800-900 let. A po potopě se to
radikálně snižuje ten věk a vlastně v knize Genesis tam najdeme, teďka nevím přesně, myslím, že to je v 6. kapitole nebo tam někde, že Bůh vlastně po potopě jakoby prohlásil něco takového, že nebude člověk žít na věky, ale bude mít 120 let, že jeho let bude tak 120 a i biologové, i vědci vlastně ukazují, že ti nejdéle žijící lidé víc jak 120 let nedosáhli. Takže ty důvody, proč už nemáme ten dlouhý věk, jako jsme měli, nebo jako měli ti předpotopní patriarchové, tak Jarek tam velice pěkně v tom e-mailu zdůraznil vlastně všechny ty problémy psychické, globalizační a tak dál, zaneřádění samozřejmě země a tak dál. A biologové tak ještě tam zdůrazňují, že vlastně po potopě nastal velký, lidé dřív byli vlastně vůči mutacím celkem imunní, ale po potopě vlastně už byli velmi náchylní na mutace, takže vychází, někdo to spočítal, snad 10 000 mutací na jednu generaci. A to samozřejmě jsou mutace, které člověku vlastně škodí. Které to, sice člověk má schopnost nějaké regenerace, existuje nějaký výběr přírody, kde ty slabší druhy, jak to vidíme v přírodě, vlastně odpadaly, ale i v minulosti, teď se stále kaská věda to trošku posunuje, ale i dnešní biologové říkají, že vlastně lidské tělo nemá schopnost v této fázi, jaké je, vydržet víc jak 120 let při vší veškeré péči, jaká je. Takže tolik, co jsme řešili minule, ještě o té dlouhověkosti. No a ať jenom jsem chtěl, ať si tak připomenem všechny ty věci, které jsme si už probírali, protože to má určitou kontinuitu a myslím si, že je to dobré si takto připomenout. Ale my se teďka pomodlíme. Snad to vidíte. A teď se mi to stalo. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Svěřuji svou absolutní nicotu do srdce Nejsvětější Trojice, abych svému Otci daroval radost z naplnění účelu své existence tím, že všechny skutky svého života vykonám skrze neposkorněné srdce své Matky a v Boží vůli. A stejným způsobem, ať se modlím, jím, žijí, jednám, pracuji, chodím a spím. Keže má duše zbavené jakýkoliv jiných přání či tužeb, než tvých má milovaná Boží vůle. A kež se mnou děláš, cokoliv chceš, nebo po čem toužíš. Žádám tě jen o to, abys mě tak úzce připoutal ke své nejsvětější vůli, abych nikdy neuhýbal od plnění toho, co vím, že je tvým nejsvětějším přáním, a abych zůstal tak poddajný hnutím tvé Boží vůle, že v mé duši nikdy nezaznamenáš ani náznak odporu k tvým přáním, které máš vůči mně. Přijď Boží vůle, přijď se všemi anděli a svatými, zvláště s mou sladkou matkou, aby se dotkla mého čela, tiskla mi do něj Ducha Svatého a vlila do mě světlo, abych mohl pochopit pravdy a dobra, která jsou v těchto knihách a modlitbách. Amen. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tak já jsem vám posílal materiál nějaký, snad ho tady uvidíte. A sice je to z Písma Svatého, z první knihy Mojžíšovy, Genesis, z 32. kapitoly. Takže možná si to můžeme... No a ještě než si to přečteme, tak ještě si uděláme takový malý úvod. Takže my jsme mluvili o smrti a na to bychom měli navázat. Takže my víme, že jak nás katechismus katolické církve učí, že smrt je následkem hříchu. A ta dnešní kapitola má název Odpůrce
Dvojtečka. To, z čeho se skládá smrt, nejsme my. Je to on. Takže smrt je něco, co je na nás přilepeného, co nepatří k naší původní přirozenosti. Něco jako smrtící parazit, který nás drtí ne tím, že by nás zavřel do nějaké cely, jako do vězení, ale tím, že se přímo do nás vloží. Vlastně proniká jak rakovina, proniká každou buňku našeho těla, každou myšlenku, každé hnutí našeho pocitu, vlastně všechno, co jsme, tak tento virus proniká. A tak nás vlastně pomalu rozkládá až do úplného zničení. Navíc i duchovní vůdci a učitelé nazývají protivníka zlým sklonem, který je zakořeněný v nás a je převlečený za naši lidskou vůli. Takže největší problém my máme v tom, že pochopit, že to, co nazýváme svojí osobní lidskou vůli, tak to nejsme my. To je on. On se dokázal nás přesvědčit, že naše lidská vůle, že to jsme my, ale je to de facto on. A z toho pramení vlastně, že já nezachraňuju, jakoby, když bojuju proti své lidské vůli, nezachraňuju jakoby sebe, ale vlastně bojuji proti něčemu, co nejsem já, co nepatří k mému bytí, co vytváří ve mně zmatek, zapomnění, pochybnosti, zoufalství, jak tomu mě přece Bůh nestvořil. Takže tento protivník boží v nás vlastně infikoval se do nás tak, že a to ta nejhorší vlastně ten cíl, čeho dosáhl, je, že nám namluvil, že naše lidská vůle to jsme my. A přesný opak je pravdou. Naše lidská vůle to nejsme my. Je to něco zvenku. Je to něco, co nás totálně jakoby poničilo a ničí. Zablokoval naši pravou přirozenost a uvěznil nás v bolesti, utrpení a smrti. A k tomu Bůh člověka nestvořil. Takže toto je potřeba pochopit a jakoby promyslet, že nežijeme my, ale je to on, který žije v nás. My jsme jakoby, jestli jste byli někdy u moře, teď vzpomínám, jak jsem byl s chlapama na jachtě, tak jsme zastavili v jednom takovém krásném, nádherné zátoce a tam byli takový ti, já nevím, jak se to přesně jmenuje, odborně, přírodopisně, možná mě někdo upřesní potom, ale tam byli takový ti poustevníčci, oni si vždycky vlezli do nějaké cizí ulity a tam se usídlili jako doma. A vlastně se tam jakoby srostli s tou ulitou. Jo, takže vlastně staré ulity, které už byly prázdné, tak oni vlastně nějakým způsobem začali obývat. Je to takový hloupý příklad, ale teď mi to tak akorát napadlo, že vlastně my jsme nějakou schránkou, kterou začal obývat někdo úplně jiný. Že vlastně nežijeme my, nežije to naše pravá skutečná identita, ale on žije v nás. A on si s námi dělá, co chce. Protivník nás se snaží přesvědčit se vší vehementností, že jsme naprosto svobodní jedinci. Že nikomu nepodléháme, že si můžeme rozhodovat sami o sobě. A přitom ty myšlenky, které máme, nejsou naše, ale jsou jeho. Přesvědčil nás, že naše lidská vůle, to, co nazýváme lidská vůle, je vlastně náš nejlepší přítel, naše pravé já. A ve skutečnosti je to náš nejzůřivější nepřítel. Je to přesně to, co nás ničí, co ničí to skutečné já, které nám dal Bůh.
Jak vypadá takový tento podivný vězeňský život? My slyšíme nějakou, už jsme o tom mluvili, jsme na nějakých exercicích nebo duchovních cvičeních nebo na něčem takovém a říkají, je to právě, to si musím zapamatovat všecko. To je úžasné. A jak přijdu domů, tak toto se říká ten vtip, že se potkají dva kněží a jeden se ptá, říká, tak jsi byl na exercicích, že? Ten říká, no, byl. A ten první se ptá, no a tak jak? Jaké byly ty exercicie? On říkal, no, výborné. 14 dní mi trvalo, než jsem se z toho dostal. To je ono. Přijedeme domů a v podstatě už nevíme, o čem ty exercicie nebo duchovní cvičení skoro byly. A zůstane nás nějaké malé drobky a po dvou týdnech už nevíme vůbec nic. Takže my vždycky jakoby dostaneme nějaký impuls a pak prostě přicházejí ty každodenní těžkosti, jako já nevím, že prostě já jedu autem a dostanu pokutu za rychlou jízdu nebo za parkování. Jo. Pak přemýšlím, že bych se měl na cvačinu a co bude v práci a tak dál. A za několik minut vůbec nevím, o čem, kde jsem byl včera a co jsem všechno prožíval. Zapomněl jsem na všechnu moudrost, na to všechno krásné, co jsem prožil. A když se k tomu znovu tak nějak vrátíme, tak v nás se ozve takový vnitřní hlas. No nedělej si iluze. Život je přece utrpení. A pak zemřeš. Každý, kdo tvrdí něco jiného, tak to je nějaký takový rádoby guru, který za to chce jenom peníze a který prostě tam zneužívá lidi. Sice si v depresi a v problémech, ale aspoň nejsi naivní. Toto je vlastně ten pravý obraz vězeňského života. To je ten protivník, který hlídá bránu naší duše a pracuje. On žije v našich tělech a my to klidně snášíme, my se ani nezlobíme. Místo toho se snažíme zachovat si tvář, zachovat si nějakou formu, abychom vypadali dobře. A nechápeme, že tato touha z nás dělá otroky každého, kdo nás vidí. A co si o tom řeknou oni? A co by řekli? A co si myslí? A tak dále. Člověk, kolikrát jsem to slyšel od lidí, jak toto, a co by si pomysleli? A toto, no tak ať si myslí, co chcou, no. My jsme otroky toho, co si myslíme, že si myslí druzí. A to je ten vlastně vnitřní nepřítel, který nám tady to ty věci neustále říká. Aktivní lidská vůle znamená permanentní válku vlastně s tímto fyzickým světem. Protivník nás přesvědčuje, že máme právo na pohodlí, máme nárok na určitý pěkný život. A když to není podle našich představ, tak tomu musíme dát vědět. To si přece ti lidé nesmí dovolit. Takže jsme podráždění, máme nárok přece být podráždění, protože máme pravdu, když nejde všechno podle našich představ. Ale to nejsme my. To je lidská vůle. To není naše pravá identita. Myslíme si, že se rozhodujeme sami o sobě, že my jsme aktivním principem našeho života. Ale my nic moc aktivního neděláme. My vlastně jenom reagujeme. Reagujeme na to, co přichází. Neovládáme, my jsme ovládáni. Nejsme to my, kdo řídí svůj život, je to on, který řídí náš život. A my se nemusíme nechávat
oklamat hněvem, depresemi. Vždycky bychom se měli ptát, jsem to já, anebo je to ono? Kdo teďka vlastně řídí tady tuto moji identitu? Jsem to já, nebo je to ono? To je klíčová otázka vlastně celého toho našeho boje proti tomu svému egu, proti tomu svému já. Tak, teď si už můžeme podívat na ten úryvek. Tady vám přečtu, protože nevím, jestli ho dobře vidíte. Pak zůstal Jakob sám a tu s ním kdosi zápolil, dokud nevzešla jitřenka. Když viděl, že Jakoba nepřemůže, poranil mu při zápolení kyčelní kloub, takže se mu vykloubil. Neznámý řekl, pusť mě, vzešla jitřenka. Jakob však odvětil, nepustím tě, dokud mi nepožehnáš. Otázal se, jak se jmenuješ? Odpověděl, Jákob. Tu řekl, nebudou tě už jmenovat Jákob, to je úskočný, nýbrž Izrael, to je zápasí Bůh, neboť si jako kníže zápasil s Bohem i s lidmi a obstál. A Jákob ho požádal, pověz mi přece své jméno. Ale on odvětil, proč se ptáš na mé jméno? A požehnal mu tam. I pojmenoval Jákob toto místo Peniel, to je tvář Boží, neboť řekl, viděl jsem Boha tváří v tvář a byl mi zachován život. To skutečně není jednoduchý text. A je to jeden z těch biblických textů, které jsou poměrně obtížné, ale zkusíme se aspoň k něčemu přiblížit. Takže Jakub zápasí s někým. Z toho kontextu vyplývá, že to byl, že vlastně to byl Bůh nebo posel Boží. Viděl jsem Boha tváří v tvář a byl mi zachován život, říká Jakub. Takže proč vlastně s ním naprosto nelogicky zápasil? Můžeme si tak pracovně vzít k tomu, že to byl, dejme tomu, nějaký anděl. A Jakub mu říká, pustím tě, když mi řekneš své jméno. Anděl odpoví, proč se ptáš na mé jméno? Ono to vypadá taková nevinná otázka, ale skrývá docela důležité tajemství. Jméno člověka je jeho podstatou. Možná nevíte, ale většina jmen, jak křestních, tak příjmení, vznikla z nějaké činnosti nebo prostě něčeho. Hodně těch jmen, které jsou u nás naprosto běžné, považujeme za typické české, jsou vlastně hebrejská jména, jako je Jan, Josef, Hana, Anna, prostě Marie, to jsou všechno hebrejská jména a mají svůj význam. Každé jméno něco v hebrejštině znamená. A vlastně ukazuje to na podstatu toho, kdo toto jméno nese. Já říkám třeba rodičům, je to zvláštní, jak rodiče velmi lehko vážně dávají jméno svým dětem. A když jsem měl takovou debatu s nějakými mladými rodiči, kteří chtěli pokřtít dítě a nechtěli žádné křestní jméno. A já jsem jim vykládal takovou zkušenost svoji o tom, že jak jméno mění člověka, jak ho vlastně začíná určovat. Když si vyhledáte v nějakém slovníku, jaké je vaše křestní jméno, tak zjistíte, jak se to zvláštním způsobem odráží ve vašem životě.
když si běžmovanci volí, nebo když se při křtu volí rodiče jméno, další třeba dávají ještě jedno křestní jméno, jako třeba Kokmotrovi, tak i to se nějak začíná odrazit v životě. Nebo když si potom člověk sám dostává jméno, třeba při běžmování, nebo když vstupuje do řehole a dostává jméno, tak se to nějak odráží to jméno v jeho životě. Je zajímavé, že když chcete bojovat třeba proti nějaké, jak to říct, nedokonalosti nebo nectnosti a nevíte si s tím rady a dáte si jméno patrona, který no pak je v tom prostě jakoby v té ctnosti výjimečný, tak vlastně časem vlastně s tím přestanete mít problém. Sám jsem to zažil, když jsem si volil běžmovací jméno, které jsem si zvolil jako Martin. Bylo to hned několik důvodů, protože se mi samozřejmě líbilo, že to byl voják a tak dále, že byl statečný. A protože jsem byl běžmovaný asi v nějakých 14 letech, takže velmi mladý. Ale jeden z těch důvodů, proč jsem si zvolil Martina, bylo, že se uměl podělit. Že vlastně rozetnul ten plášť a vlastně podělil se s tím žebrákem. A to mi bylo nesmírně sympatické, protože jsem měl pořád jakoby, jako děcka prostě touhu mít všecko pro sebe. Něco si vzít a dokonce i něco, co nebylo moje, tak si vzít a tak dál. A tak jsem si říkal, potřebuji se to nějak zbavit. Tak budu prosit toho Martina. A skutečně je fakt, že nejenom v tomto problému mi svatý Martin velmi pomohl, ale najednou prostě jsem s úžasem začal zjišťovat, že prostě se ten jeho život začíná odrážet v mém. Tak ačkoliv jsem prostě stoupil do kněžského semináře a stal se knězem, tak z ničeho nic jsem se stal vojákem, aniž jsem chtěl v podstatě. No a vlastně, když jsem o tom přemýšlel, tak vlastně to bylo, nikdy jsem žádné vojenské ambice neměl, ale najednou prostě to přišlo a najednou prostě jsem prostě pracoval v armádě jako voják z povolání a ani jsem nevěděl, jak jsem se tam dostal. A teď se jenom třesu a doufám, že teda svatý Martin bude ke mně milosrdný, protože on se stal biskupem a já doufám, že toto mě snad nečeká, ale tak samozřejmě nemůžu zasahovat do božích plánů, ale doufám, že svatý Martin se na mě smiluje a už mi jako nechá trošku na pokoji. Tak. Dobré, tak to byla jen taková odbočka. Takže když anděl odpovídá, proč se ptáš na mé jméno, tak to je hodně důležitá odpověď. Jak už jsem řekl, že jméno vlastně znamená podstatu člověka a pokud poznáte, co v tom člověku je, tak ho můžete porazit. Pokud poznáte, kdo ten člověk ve skutečnosti je, kdo ta bytost je, nebo kdo toto, tak můžete najít jeho silné, slabé stránky. Znáte jeho podstatu. A v té otázce anděla, proč se ptáš na mé jméno, je vlastně odpověď. On se, ten anděl, jmenuje, proč se ptáš na mé jméno. To je jeho jméno. Proč se ptáš na mé jméno? Takže je to vlastně snaha něco zakrýt, zmást. A vlastně moc přimět člověka k pochybnostem, k otázkám. Ono, vůbec ta otázka proč? My jsme to probírali v jednom z těch seminářů předešlých, že otázka proč je vlastně, a že to říká i Ježíš Ujze v knize Nebe, že otázka proč přichází z pekla. A to je docela zajímavé si uvědomit, tady tu skutečnost, že když se člověk neustále ptá proč,
tak vlastně je to otázka, která zpochybňuje, která nějakým způsobem narušuje důvěru. A ta nepochází od Boha. Takže Jakub zápasí s někým, kdo vlastně reprezentuje sílu zmatku a nějaké nejasnosti. Prostě nějaké šedé zóny, ve které není jasné, za co, kde to mám správně uchytnout, jak mám to správně vlastně pojmout. Jestliže máme proti takovému nepříteli bojovat, tak potřebujeme soustředění a přehlednost. To znamená vědět, jaké kroky mám udělat, kdy a kde je udělat, abych mohl vlastně tohoto nepřítele porazit. Pokud v našem životě, pokud žijeme pod sedativy, které můžeme nazvat aktivní lidská vůle, tak vlastně ten Jákobův zápas představuje boj o probuzení. Náš život je jakoby život pod sedativy, v utlumu. Jakoby pod nějakýma drogama, nebo já nevím, nějak, jo, si to můžeme představit. A vlastně ten Jakobův zápas je zápas o to se z toho dostat, z tohoto stavu, do skutečného života. A skutečný život je ten, který nám dává Bůh. Takže žijeme v říši zmatku, kterému předsedá anděl, proč se ptáš na mé jméno? Proč se ptáš? Proč to je a proč to je? Tady máme takový obrázek. Který nám ukazuje vlastně tu naši možnost, že ta naše bytost je schopná sdílet Boha, ale že narážíme na tu zeď protivníka. A tady je ještě jeden obrázek, který je takový jednoduchý, vypadá, ale je docela důležitý. Náš problém je velký v tom, že my nemáme schopnost nemáme schopnost vidět příčinu a důsledek v kontinuitě spojené. A největším spojencem toho našeho nepřítele je mezera mezi příčinou a důsledkem. To znamená mezi skutkem a souvislostí. Kdybychom měli schopnost, teoreticky, okamžitě vidět následky svých činů, hned bychom přesně viděli, co máme udělat. Ale my je nevidíme. Je to taková zeď slepoty, které jsme podrobení, že nemáme schopnost vidět, co které naše rozhodnutí, jaký bude mít důsledek. Přesně. Protože kdybychom přesně věděli tady tu kontinuitu mezi příčinou a důsledkem, tak bychom se pravděpodobně v mnoha, mnoha věcech rozhodovali úplně jinak. Takže ten nepřítel bojuje proti nám tím, že vlastně staví tuto mezeru, tuto zeď slepoty mezi příčinou a důsledkem. Je to docela důležité pochopit, protože tato slepota vlastně vytváří naše sobecké jednání a následnou temnotu a degeneraci naší bytosti. Takže my jsme třeba jedno rána nějací taky podrážení, netrpěliví,
A říkáme si, on nic nejde. No, tak jako nikomu jsem neublížil, nikoho jsem nezabil, nikoho jsem neokrát. Prostě je to moje povaha, mám špatnou náladu, sám se divím proč, prostě asi jsem vstal levou nohou z postele nebo něco takového. Musím si dát nějaké dobré kafe, abych se z toho nějakým způsobem probral. Ale nejsme schopni vidět souvislost mezi tím, co se třeba událo před 2 týdny. A že vlastně výsledkem, následkem toho, co se událo před 2 týdny, je moje nepříjemné ráno. A navíc, netýká se to jenom nás. Protože my jsme propojeni vlastně v jeden organismus, takže kdokoliv, cokoliv udělá, tak se to odráží víceméně na všech. Takže já můžu ráno stát prostě s bolavou hlavou jen proto, protože někdo jiný někde jinde prostě udělal něco špatně. Protože jestliže jsme nějakým způsobem tajemné Kristovo tělo, tak jsou všechny vlastně údy nějakým způsobem propojeny. Takže jakýkoliv můj čin, který udělám špatně, tak se odráží vlastně v celém tomto organismu. Když vás bude bolet zub, tak to bude cítit celé vaše tělo, nejenom ten zub. A celé tělo bude špatně. Když vás bude cokoliv, jo, si to takto představíme. A my máme s Kristem stejnou přirozenost lidskou. On nás učinil svým tělem. Jsme chrámem Ducha Božího, že? A tak dál. To známe z Písma svatého. Takže to všechno je propojené. Takže když vy se doma tam někde pohádáte, tak mě třeba bude zítra z toho bolet hlava. Aniž vím, kdo se pohádal a proč. Potvrzují to i slova Písma, která říkají, že všechno, co je skryté, bude hlásáno ze střech a bude zřejmé. Jaké to mělo vlastně souvislosti. Čas není schopen zahojit všechny rány, jenom zastírá jejich příčinu. Takže jakýkoliv čin, a to nemusí být jenom špatný, je to vlastně čin lidské vůle. Když něco rozhodují čistě lidskou vůlí, tak to má vždycky negativní důsledek někde. Vždycky. Když používám pouze jenom svoji lidskou vůli k rozhodování a k jednání, tak vždycky se to někde negativně projeví. Kdybychom si toto uvědomili, tak vlastně povstaneme z toho spánku, ve kterém tak nějak spíme. Naše činy každého z nás mají stejný následek jako východ slunce, který svítí na celou planetu. A my máme moc tyto následky měnit. My každý z nás vysíláme buď něco ozdravujícího, anebo jedovatého. Jestliže jednáme v lidské vůli, tak je to vždycky jedovaté. Jestliže jednáme v boží vůli, tak je to vždycky uzdravující. To je jednoduché. Tak. Takže zkuste teď v nějaké chvíli, pokud chcete, ve skupinkách zkusit promyslet tady toto, to proč se ptáš na mé jméno, tuto pravou identitu, a jak lidská vůle ovlivňuje celý svět a jak boží vůle, kterou můžete použít, ovlivňuje celý svět. Ve skupinkách jste prošli tu otázku, vlastně kdo teda vlastně řídí tu moji bytost. Je to lidská vůle? Jsem to já skutečně? Je to moje já? Nebo to je
lidská vůle, která je vlastně mým protivníkem, která je infikována do všech atomů mého života. A kdo vlastně teď rozhoduje? Jsem to já, nebo je to boží protivník? A taky jsme vlastně řešili tady ten chaos, který v nás je, a toho anděla, proč se ptáš na mé jméno, který vlastně vytváří, nebo je symbolem toho zmatku a tady toho, že vlastně člověku není všecko jasné a tak dále. Bůh nás stvořil k tomu, abychom byli těmi, kteří spolu s ním budují nebo tvoří to boží království. Takže ten problém, jak jsme řekli, je v tom, že nevidíme, že máme tu mezeru mezi důsledkem a příčinou, mezi skutkem a souvislostí, protože vlastně lidská vůle ovlivňuje celý svět negativně a všechno, co se děje v boží vůli, tak ho uzdravuje. Takže kdybychom viděli, jaké jsou následky našich rozhodnutí, našich činů, asi bychom se úplně rozhodovali jinak. Takže takhle jsme nějak skončili a teď už to jenom dokončíme. Řekl jsem, že většinou se chováme reaktivně, že vlastně neřídíme my, ale že vlastně nás řídí jakoby svět, okolnosti, situace, nálady, zdraví, všecko nás řídí, jenom ne my, sami sebe. A my máme možnost být ne reaktivní, ale aktivní. A jakmile poznáme souvislosti mezi účinkem a skutkem, a uvidíme, jakmile to pochopíme, tak bude mnohem snadnější ty věci měnit. Protivník, náš protivník, lidská vůle, se naší moci bojí ze všeho nejvíc. Proto nás přesvědčuje, že jsme úplně bezvýznamní, že my nic nedokážeme, že tady máme právo jenom umřít a trpět a nějak tady prolézt. Protože toho se bojí ze všeho nejvíc, že my začneme aktivně ten svůj život skutečně uskutečňovat. Zatím vládne on pořád. Protože se rozhodujeme v drtivé většině podle lidské vůle. Když budeme soustředěni právě na to, abychom všechno, co děláme, dělali v boží vůli a budeme mít jasnost toho, co chceme vlastně opravdu, tak se vlastně ty věci začínají měnit. Je to dobré si vlastně uvědomit, když třeba dávám nějaký dar, nějaké sbírky nebo nějaký milodár. Dělám to, proč to vlastně dělám? Proč dávám třeba peníze do kasičky, dejme tomu, a když je sbírka, protože se to po mně chce, nebo proto, že mám dobrý pocit, že jsem dobrý člověk. A nebo můžem dávat své dary v boží vůli jako Ježíš, a stáváme se tak nesmrtelnými spolu s tímto skutkem. Soupeř, který je proti nám, tak si nedá nikdy pokoj. Nemá nikdy dovolenou. Pořád bojuje. Jde mu o každé pohnutí, každou myšlenku, každý skutek, ve kterém se snaží zvítězit on. Nikdy neběží domů, nikdy nesleduje televizi, pořád je aktivní. Máme těžkého protivníka proti sobě. Většina lidí, jak říká svatý Jan od kříže, končí svoji duchovní pouť v polovině cesty jen proto, že si myslí, že už dorazili k vrcholu. Ti, kteří si myslí, že už jsou dokonalí, tak se v životě dokonalými nemůžou stát. Ti, kteří si myslí, že už nepotřebují bojovat, že už nepotřebují zápasit,
Někdy si to myslíme i o jiných lidech, že už jsou dokonalí. Pokud člověk je opravdu moudrý, tak vlastně stále vyhledává někoho, kdo by mu pomáhal. Nějakého vůdce, nějakého vnějšího pozorovatele, který by mu pomáhal na té cestě. Jakmile si myslím, že už to nepotřebuju, tak jsem skončil. Podíváme se ještě na poslední obrázek, který tu mám pro vás nachystaný. Je to takový ten vzoreček, který jsme tady o tom mluvili, ale je to vlastně to naše ego, to já, ta lidská vůle. A to se rovná smrt. Takže můžeme říct, že to naše já, ta lidská vůle, se rovná smrti. Je to materiál smrti. Výsledkem lidské vůle je touha přijímat pro sebe. Je to to hadí ušknutí, které ušknulo Adama a Evu, a od té doby ten jed proudí v každé lidském těle. Proudí v lidských žilách, v každém člověku. Je to hadí jed, prchlivé sebestřednosti a utrápené a nemocné lidské vůle. A my jsme vlastně tímto jedem vedení stále k většímu a většímu sobectví. Až do chvíle, kdy se naplní míra toho kritického množství těch věcí, které vlastně nás ničí, nastane se pro nás smrtelný a přidá děl smrti a řekne, teď si můj. Svou cestu ke mně si dokončil. A to je úděl každého lidského člověka, který si myslí, že žije svobodně ve své lidské vůli. Neexistuje žádná jiná možná cesta. Používání lidské vůle je energie smrti. To smrtící paprsek, který vysíláme ze sebe, který ničí druhé i nás. Když se spojíme s Boží vůlí, když ten skutek uděláme v Boží vůli, tak začínáme odstraňovat smrt. Začíná to být uzdravující paprsek. Takže když jdeme za touhou přijímat pro sebe, tak vlastně ve skutečnosti přitahujeme smrt. Když naopak jdeme s touhou konat to, co chce Bůh, tak přitahujeme život. A přibližujeme se k znovu získání své původní božské podoby, kterou nám Bůh dal. Protivník nám brání, abychom viděli spojení mezi příčinou a důsledkem. Mezi tím, co děláme, co prožíváme, staví tuto zeď slepoty. My nevidíme, že používání lidské vůle vede k bolesti, k utrpení a nakonec ke smrti. A sami sobě a druhým nalháváme, že naše sobecké jednání nemá žádné důsledky. Ale ten jed proudí. Nejenom v nás, ale skrze nás k dalším. Můžeme se rozhodovat jen pro sebe, každou minutu našeho života, nějakých těch 80, co já vím, 90 let. Miliony malých drobných rozhodnutí.
Buď pro sebe, nebo pro Boha. Buď pro život, nebo pro smrt. A když se budeme rozhodovat pro sebe, tak se to nahromadí do kritického množství, kde zemřeme. A co můžeme dělat? No, z toho to vyplývá jasně. Odstraňovat kapku po kapce ten jed. Čin po činu. Myšlenku po myšlence. Rozhodnutí po rozhodnutí. Kdykoliv vlastně tu jakýkoliv činnost děláme v Boží vůli, tak neutralizujeme tu kapku jedu, která do toho našeho činu, pokud je jenom v lidské vůli, automaticky plyne. Když budeme dávat pozor, stále větší a větší, a budeme pozorní a soustředění na to, abychom víc a víc věcí ve svém životě vnořili do Boha, tak neutralizujeme tento jed. My ho nejsme schopni ze sebe dostat. My jsme schopni ho neutralizovat ve našich projevech. On v nás je. My nejsme schopni, bylo by to jednoduché, bylo by to fajn, kdybychom ho nějak vypumpovali ze sebe a bylo by. Ale to nejde. Ale my máme možnost v každém činu, setkání, myšlence buď ten jed nechat proudit, anebo ho neutralizovat. A tím vlastně to uzdravovat. Proto jakýkoliv čin v lidské vůli je nechat proudit jed. Jed sobectví, smrti, utrpení a bolesti. A jakýkoliv skutek, myšlenka, slovo, jednání v Boží vůli je neutralizovat tento jed. A uzdravovat sebe a celou společnost kolem sebe. Tak. To je to, co jsem měl vám dneska říct. Nebo co jsem si přece vzal, že vám dneska zkusím nějak podat. A teď je prostor pro vás. Kdokoliv chcete něco se pozdílet s něčím, co bylo třeba ve skupince, se všemi, nebo s nějakou úvahou, myšlenkou, nápadem, co vás zaujalo. Václave, zapněte si mikrofon. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jak jste říkal, že to bylo vlastně přímo jméno toho anděla, to proč je tož na mé jméno, jestli to teda chápat tak jako archanděl Michal má vlastně význam toho jména, kdo je jako Bůh, tak jestli vlastně to je přímo jméno toho anděla, protože jsem si našel, že vlastně i v knize soudců, vlastně Samsonovi rodiče, se potkali úplně s hospodinovým poslem, asi taky s andělem, který se jich zeptal úplně stejně. Proč se ptáš na moje jméno? Mm-hmm. Děkuju, no. Tak to je výborný ten. Výborná připomínka. Vlastně samozřejmě těch andělů je miliardy, já nevím kolik, jo, takže my známe opravdu jenom, nebo písmo a tradice nám vlastně dosvědčuje jenom tři v podstatě, Rafael, Michal a Gabriel jsem zapomněl. A potom jsou apokryfy, které mluví o nějakém Arielovi, já nevím kdo, já nevím co všecko, ty už nejsou v kanonu písma svatého. Ale tady vlastně ten Pater Brown hovoří o tom, že vlastně jméno je podstatou, tak jak jste říkal i u toho Michala, kdo je jako Bůh, že? A vlastně Gabriel i Rafael má svůj význam vlastně v tom kontextu těch knih, které tam čteme. Takže já věřím, že, nebo tak jak to ten Pater Brown tady říká, že to ten zmatek, který vlastně s kterým zápasíme celý život, pokud chceme jakoby být s Bohem, tak je symbolizován to tím andělem, který vlastně nějakým způsobem prověřuje to naše odhodlání být s Bohem nebo nebýt s Bohem. Vlastně ten
že každý vlastně děláme tento Jakubův zápas. Jo, že to je toto zápas, že zápasíme vlastně, Jakub zápasil s Bohem a proč by ho Bůh chtěl nějakým způsobem s ním bojovat, ale ten zápas je vlastně v nás samotných, o Boha. Jestli v nás vítězí Bůh, anebo vítězí v nás to naše já. Takže to jméno, proč se ptáš na mé jméno, a já jsem tam říkal také, že vlastně jsme už mluvili o tom, že to slovo proč vlastně vychází, nebo to samotné to slovo proč, už vznáší nějakou pochybnost, nějaký zmatek, nějaký chaos. A to je vlastně stav, ve kterém my tady jsme. Ale vlastně díky daru Boží vůle se dostáváme světlo, jak konkrétní věci, konkrétní činy, konkrétní skutky dělat. A když na to budeme pozorní, tak to je ten náš Jakubův zápas vlastně. Takže ten náš zápas se odehrává v tom, jestli je dělám podle lidské vůle, anebo dělám podle Boží vůle. Takže i my, i já, i vy zápasíme, a všichni ostatní zápasíme s andělem, proč se ptáš na mé jméno. Stačí tak? Děkuju. Tak ještě někdo, kdo by chtěl se něco zeptat? Nebo připomenout? Jarko, nemusíš mi psát maily, můžeš to říct všem, pokud máš nějakou připomínku. Nevím, jestli to Jarek ještě je, Benkop. Jsem tu, ale radši ti je napíšu. Proč? K tomu proč, jak jsi říkal, že to je něco, co pochází od ďábla, tak před časem jsme byli na nějakých duchovních cvičení a tam nám říkali, že jsou další slova od ďábla. Nikdy, vždycky, furt, pořád. A od té doby, když tady to slovo vnímám nebo chci říct, tak ho neřeknu, protože je to něco, když řeknu, nebo mě žena, ty si nikdy neuklidíš boty, tak je to něco, co je jakoby od přirození nepravdivé, protože já na to můžu argumentovat, to není pravda, v roce 97 jsem si je uklidil, jo? A takže to jsou taková další slova, na které je dobré si dávat pozor, ano, nepoužívat je. To je, mi to připomenulo to Ježíšovo vaše slova, ať jsou ano, ano, ne, ne. A co je nad to, to je od zlého. Tak to ještě možná by stálo za to nějak domyslet. Tady toto trošku víc, no. Ale vlastně i u toho Ježíše je vidět, že jak on zápasí o tu jasnost, zřetelnost, aby to bylo prostě jasné, přehledné. Jo, aby to nevytvářelo žádné nějaké zmatky. A přitom řešil tam s nima těžké věci, že? Jak nám může dát jíst své tělo a tak. A jak to měl vlastně nesmírně obtížné, aby těm lidem dokázal říct to, co jim potřeboval říct. A to je zajímavá úvaha, že takové to nikdy a to takové ty radikální slova, že vlastně opravdu zavádějí, no. To je dobrá myšlenka, díky. Díky za ní, super. Díky, že jsi taky podělil s ostatníma, nejenom se mnou, víš. Já se musím krotit, protože já bych jinak moc mluvil. Jo, stejně tak třeba to jméno, proč se ptáš na mé jméno, tak v okamžiku, kdy někomu dáme jméno, tak ten člověk nás může ovládat. Vlastně v hebrejštině to šem je i jak jméno, tak i vlastně poslouchat. Takže pokud já dám někomu jméno, tak od toho okamžiku on mě může oslovovat a já ho musím poslouchat. A vlastně už Mojžíš se ptal Hospodina, jako kdo jsi, jaké je tvoje jméno, co jim mám říct, kdo mě posílá. A on vlastně říká, já jsem, který jsem, Ehje Asher Ehje. A taky vlastně už Mojžíš chtěl vlastně to jméno, aby, protože když má Bůh jméno, tak já s ním můžu manipulovat, můžu ho ovládat. Pokud nemá jméno, pokud je, který je, tak to dělat nemůžu.
To je mě napadlo ještě, jak vlastně vím, že třeba když přišli ti první dobyvatele někde k těm různým kmenům, tak chtěli je nějak fotit, takže vlastně byli nesmírně podráždění, že jim berou vlastně jejich identitu. On to možná trošku s tím souvisí, že vlastně ve chvíli, kdy člověk zná jméno toho druhého, zná podstatu to, jakoby, co v tom člověku je, tak opravdu ho může ovládat, že? Tak vím, že to, když si říkal otec Vojtěch Kodet, že se nenechává nikdy tykat od nikoho, protože by mu mohli říct ty vole a ne, a že vy vole to nejde říct, jako. Tak to jsem si zapamatoval já s tím. Výborně, děkujem. Ještě někoho, někdo něco? Daniela určitě má nějakou připomínku ještě. To už to není, ne? To. Velmi začernou, to je Marie na město Danieli. já bych se tě chtěla opýtat, to jméno, či můžeme referovat aj k pomenování. Čiže jméno je osobné jméno, ale já se pýtám na pomenování věc, pomenování problém. Keď ja začnem pomenovať, tak mám pocit, že už má meno, už má identitu, už je to viac hmatateľné. A ako s týmto pracovať vlastne v Božej vôli? Ako by nepomenovala to, alebo... Tak to už je fakt nejaký... dotaz na Danielu, ale ne na mňa. No, dobré, tak to mám. To už... Ale Danielka tu je, len jej nejak nejde mikrofón, lebo... Ja som chcela len upozorniť, že pani Pavla sa hlási takto, len nie je vidno, lebo je spúšťatú ruku do kúta. Aha, ja to nevidím, ja tady nevidím tí lidi. Kdo se tam hlásil? Ja, ale musí si spúšťať mikrofón. Aha. Tak prosím toho, kdo se hlásil, ať ten mikrofon, ale prosím vás, vidněte svou ruku, protože, nebo ruku, ne do kamery ruku, protože já vás nevidím, já potřebuju, abyste tam dělali přes tu Raise Hand, protože to se mi ukáže. Děkuju, už jsem si teda vzala slovo, děkuju Daniela, díky moc. Oče, já jsem to tady furt prohlédala a nevidím tady tu ručičku žlutou, takže proto aha, jsem zdvihla svoju. Jo, já zase vidím vás, no, takže... Já mám, prosím vás, dotaz a je to, no, teďka z toho, že z té šestelce, že pátý díl a smrt nebude mít vládu. A mě tam zaujalo v tom posledním odstavci, poslední tři slova, že to se děje z duší a ve svůj čas také vytvoří vzkříšení těla. To vytvoří vzkříšení těla. Počkejte, a teďka to citujete z čeho? A smrt nebude mít vládu. To je druhý list, který jsme si tiskli na dnešek. Si myslím. No, to je z toho dnešního. Mělství se začíná to svazek 4, 7.4.1901. Mělství se dokonalou poslušností dočkala takového oslavení, že zcela zničilo starou přirozenost a vrátilo mi připravilo. Znovu, jo, to je to, co jsem vám posílal jakoby na tu minulou lekci. Aha, tak to bylo na minulé. No to nevadí, ale stejně nerozumím tomu, vytvoří vzkříšení těla. Já bych musel vidět ten kontext, víte, já to teďka asi rychle takhle nenajdu. Takže... O poslušnost jde, no. A já to zkusím najít, nevím, jestli se mi to podaří, ale... pokusím se. Já vám to můžu ukázat, ale to asi byste neviděl. Jo, už to tady, já to tady vidím. Uviděl svého syna, jehož rty zůstaly přilepené k jeho a uslyšel, jak mu jeho utěšující přítel oznamuje. No počkejte. Ne, to není to. To je pátá lekce. A vy jste chtěla kterou lekci? Šestou? Ne, to je tu napsané pátý díl, podívejte se, to, co jste, no teď jsem to tiskla, pátý díl a smrt nebude mít vládu, svazek 4, ze 7.4.1901, a že když je... To je z těch zápisků asi. Mm-hmm,
já se ještě podívu tady do jedné věci. A můžem do toho vstupit, to určitě. Je v materiáloch, které jsme dostali na dnes, ale je to vlastně zväzok z minulého semináru. Nie seminára, z minulé časti. Zväzok 4. Ano, to už všechno to bylo. No. Zväzok 4. Dostali jsme od vás maily. Ano. Mé lidství se dokonalou poslušností dočkalo takového oslavení, že zcela zničilo starou přirozenost a vrátilo mi přirozenou novou oslavenou nesmrtelnost. Stejně tak může duše prostřednictvím poslušnosti v sobě formovat dokonalé vzkříšení ctností. Například, když je duše zarmoucená, poslušnost jí znovu povede k radosti. Když je neklidné, poslušnost mu navrátí klid. Když je v pokušení, poslušnost jí dá do rukou nejpevnější řetěz, kterým spoutá nepřítele. A znovu jí vítězně povede na ďábelské nástrahy, když jí oblehají vášně neřesti, poslušnost jí opět povede ke cnostem tím, že je zabije. To se děje z duší a ve svůj čas také vytvoří vzkříšení těla, ale smrt nebude mít vládu, to tady vůbec nečtu. Já nerozumím tomu, kdo vytvoří vzkříšení těla, jakože duše si, to mi připadá blbost. Aha, no, tak ještě jednou zkusíme k tomuto. Ježíš hovoří, mé lidství se dokonalou poslušností dočkalo takového oslavení, že zničilo starou přirozenost a vrátilo mi přirozenou znovu oslavenou nesmrtelnou. Toto je pochopitelné? Ano. Jo. Stejně tak může duše prostřednictvím poslušnosti v sobě formovat dokonalé vzkříšení ctností. Víme, co jsou ctnosti, že? Takže dokonalé vzkříšení ctností. Například, když je zarmoucená, poslušnost ji znovu pozvedne k radosti. Když člověk přijímá, když je zarmoucený a přijímá to s boží rukou, poslušnost ho vlastně najde v tom radost. Když je neklidná, poslušnost mu navrátí klid. Když je pokušení, poslušnost jí dá do rukou nejpevnější řetěz, kterým spoutá nepřítele a znovu ji vítězně pozvedne na ďábelské nástrahy. Když ji oblehají vášně a neřesti, poslušnost jí opět pozvedne ke ctnostem tím, že je zabije. To se děje z duší, takže toto se děje z duší v průběhu tady našeho života. A ve svůj čas tato skutečnost, tato poslušnost vytvoří vzkříšení těla. Aha, děkuju. Je to tak trošku pochopitelnější? Už ano. Dobře, tak děkuju. Omlouvám se, ale to jsem dlouho hledal, než jsem to našel, co to vlastně tam bylo. Tak, tady je. Dotazů dalších. Tak teď mám tady Josef Jana a Josef Hyžoji. Dobrý den. Já jsem chtěl jenom těm, kdo by se chtěli přihlásit s tou pacičkou a nemají tam tu ručičku dole uvedenou, tak musí jít až doprava úplně, kde jsou tři tečky. Pod tím je napsané more a když na to kliknou, tak třetí řádek od zhora je raise hand, by tam mělo být napsané. Takže tím se můžou právě přihlásit. Já jsem to tak vyzkoušel. Přihlásil jsem se také, protože mě někdy říkal pan František, že se nehlásím, nebo že se málo hlásím do diskuze, tedy respektive vůbec. Tak jsem se přihlásil i proto. A pak bych vás chtěl poprosit, jestli by bylo možné vydefinovat slovo smrt. My se pořád bavíme o smrti, pořád se blížíme smrti nebo životu. Co je to ta smrt? Děkuji. Děkuju. Samozřejmě v obecném lékařském stavu je smrt vlastně konec života. To znamená z lékařského hlediska, když člověk přestane dýchat, přestane mu být srdce a tak dál. To je to obecné hledisko. V duchovním hledisku mluvíme o ztrátě života duchovního. To znamená, víme, že existují smrtelné hříchy, které vlastně ničí život s Bohem a ten člověk vlastně žije ve smrti.
nebo je, vlastně je v nějakém komatu, kdybychom to řekli z toho, tak se to nějak připodobnili. Takže když mám smrtelný hřích, tak jsem ve smrti. Přebývám ve smrti už. A když jsem pokřtěn, tak vlastně prožívám smrt svého já a získávám život v Kristu. Takže smrt můžeme říct, je konec života. Nebo přerušení, ne přerušení, protože to by vlastně muselo být kříšení. Já teďka nemám nějakou přímo definici, jakoby musel bych se podívat do katechismu někde, jak toto, ale smrt vnímám jako konec života, materiální nebo lidskou smrt jako konec života zde na zemi a smrt duchovní vnímám jako konec života s Bohem. A ve chvíli, kdy mluvíme tady o smrti a životě, tak vlastně mluvíme o tom, že to není jenom těžký hřích, který vlastně ničí, nebo takto. Mnoho křesťanů si myslí, že těžký hřích, ano, to je špatně, ale že jsou lehké hříchy a to jako, no tak se mi to povedlo, tak nepovedlo, nic se neděje, tak se z toho ani zpovídat možná nemusím a tak dále, jo. Ale já chci tady nějak navnadit, nebo vás uvést do takového hlubšího vnímání, že vlastně všechno, co děláme, buď směřuje k životu nebo ke smrti, k tomu duchovnímu samozřejmě, nebo věčnému. Ale ta tělesná smrt, je, ona s tím souvisí trošku. Nebo souvisí s tím ne trošku, ale hodně, protože my jsme lidé, nejsme jenom duše, které jsou, ale jsme v lidském těle. Takže my vlastně uzdravujeme nebo ničíme, to znamená vedeme ke smrti nebo k životu, i tady to ten pozemský svět. Takže v tomto smyslu používám, nebo v tomto smyslu mluvíme tady o smrti a o životě. Že vlastně skutky v lidské vůli vedou ke smrti, především vlastně odklonu od Boha a s tím souvisí vlastně i smrt tělesná a skutky v Boží vůli nebo činy, všecko myšlenky v Boží vůli vedou k životu, uzdravují. Takže i když prostě směřuji k tomu životu, ale mé tělo třeba, dejme tomu, skutečně zemře, ale já směřuji k životu. Jo? Prostě ta život a smrt je vlastně v každém našem činu, v každém našem rozhodnutí. A buď sleduju Boha a směřuju k životu, anebo sleduju sebe a směřuju ke smrti. Tak nevím, jestli to trošičku aspoň nějak zdefinoval. Já smrt... Mně to jasné není teda, opravdu ne, protože jsem schopný to chápat v té oblasti duchovní, ano. Ale to, že by mě to mělo nějak pomoct, nebo prodloužit život těla, které jako s tím nemá nic společného v podstatě, to si nedokážu dost dobře představit. Vy jste sice říkal minule, ano, je to nepochopitelné, u Boha není nic nemožného. Samozřejmě, možné je ledasco, ale zase říkáte dneska, hranice 120 let, takže že by Bůh si dal hranici, že do té doby, to taky až tak úplně mě nesvědí, nebo to jde proti sobě a jako tělo stejně je jenom prach, který tady někde prostě musí zůstat, protože ten se přemění na ten popel někde nějakým způsobem a mluvíme teda o tom, že náš život pokračuje jenom ten duchovní, teda jenom v té duši. To znamená, že teď se bavíme, že ta smrt, o které pořád mluvíme, že proti nám je ďábel, říkáte on, dobře, ať je to kdo chce, takže se bavíme pouze na duchovní stránce, to znamená, že se bavíme stále o duši, o stavu Boha duše, o stavu člověka. Dobře, to naše tělo je tady jakýsi přívažek, jakési to vězení možná, co jste říkal. Ale v podstatě pořád se bavíme jenom o tom duchovním rozměru, tedy ano, rozhoduji se já nějakým způsobem a můžu se rozhodnout tak, že řeknu moje vůle, ne, chci Boží vůli, Bože, chci konat svou vůli. Tím se přibližují k Bohu. Ano. Tím nekonám zlo. Ano. Tím moje rozhodnutí je správné. Ano. Tím si zajišťuju život. Ano. Zajišťuju si život s Bohem. Protože život bez Boha není. Ale to je pořád v oblasti
té víry, té duševní oblasti. To nemá nic společného s tělem. To tělo prostě tady stejně zůstane a i když na věčnosti budeme mít tělo, nevíme, jak bude vypadat, jestli bude vypadat tak blbě, jak to moje, anebo jestli bude vypadat nějak líp, to nevím, ale rozhodně nebude tady z toho prachu a z toho popela. Bude nějaké úplně jiné. Jo? Nakonec Kristus, když se vrátil zpátky, vypadal sice tak, že ho někteří lidi nepoznali, tak nevím, jestli změnil i podobu, ale měl to tělo jiné. Nemusel jíst, mohl jíst, ale nemusel. Mohl procházet hmotou, že? Takže to tělo bylo jiné. Nebylo to to, co tady je teďka momentálně u nás. Takže to tělo, které tady máme, to tady zůstane a to je odsouzené k smrti. To je prostě dané, i ten Bůh to tak naplánoval. Prostě vlastně naplánoval všechno, tak je naplánoval kytičkám, že taky chcípnou teďka, když zmrznou nebo uschnou. Takže to je prostě ta skutečnost, ta realita tady v tom vězení, jak jste říkal, na té zemi, na tom našem kriminále. Ale ten náš život není pro ten kriminál, ale je to ten duchovní život, ten, který má vést k tomu Bohu a má být s ním. Takže tam bych to viděl, že mluvíme teda o té oblasti přibližovat se k Bohu v duchovní oblasti. V podstatě to není ani nic jiného, než to, co se učíme od začátku v náboženství, že máme milovat Boha a jít za Kristem. Je to samozřejmě trošičku intenzivnější, je to větší, je to úžasná věc, když jsme dostali dar Boží vůle. Protože ten tady předtím nebyl a všichni se snažili, aby žili svatě bez hříchů a aby se dostali do toho nebe, aby se tam nějak vydrápali. My nemusíme, my jsme dostali tento dar Boží vůle a můžeme teda ho využívat a můžeme se modlit spíš za ty druhé a za všechny ostatní, aby také oni měli šanci a dostávali požehnání, když teda ten dar neměli. Takže já jsem vám to trošku zkomplikoval, možná oče, nějak si s tím poradíte, že jo? Já určitě, jo, děkuju za to, já myslím si, že díky za ten dotaz, já bych chtěl nechat ještě i prostor i dalším, někteří tam dávali, takže mám tu Terezii Boděvou a pak Jarka ještě a pak Danielu ještě aj. Můžem se já spýtat? Ano. Keď ste hovorili o tom ťažkom hriechu, tak ja mám teda otázku. Ja mám takúto knihu malú o Luise, neviem, či ju poznáte. A tam je, že čo keď zhreším. Prečítam taký úryvok, že ak náš hriech bol vážny, čiže smrteľný, potrebujeme najprv prijať sviatosť zmierenia a potom poprosiť o navrátenie tohto daru, čiže daru Božej vôle. Ja sa chcem teda spýtať, že medzi vlastne tým ťažkým hriechom a spoveďou sa vlastne nemôže modliť v tom dare Božej vôle, alebo ako to mám chápať? Díky za otázku. Ja sa modliť samozrejme môžu. A mám sa modliť, určite áno. Ale je to proste... je to stav proste takového komatu. Ten život není v plnosti. Jo? To je jak, kdybyste byla zavřená někde prostě v kanále, a prostě nemohla chodit normálně po městě. Sice nějak existujete ještě tělesně, ale v podstatě váš život je vynulovaný de facto. A když v tomto kanále zůstanete prostě dlouho, no tak tam umřete totálně. Jo? Takže samozřejmě se člověk má modlit, ale jako z toho kanálu vylezu tou zpovědí. Já omlouvám se za takový blbý nápad, ale nic mě teďka momentálně lepšího nenapadlo. Je to trošku pochopitelnější? Aspoň trošku. Trochu ano. Jo, takže vlastně ten můj život duchovně je přerušený, ale já ještě tady materiálně žiju a můžu znovu ten život duchovní nahodit. A proto potřebuju vlastně, proto se mám modlit a proto můžu dělat cokoliv, ale samozřejmě co nejrychleji ke zpovědi, taky to je pravda. No. Jarku? Já bych jenom reagoval na to, co říkal Josef Hýža, třeba mu to pomůže. Jednak tělo není přívažek, který by tady byl k duši, ale podle katechismu katolické církve, tuším Šalmy 365, je to nedílná součást, je to jednota, tělo i duše tvoří jednotu.
A s tou smrtí, já jsem to vlastně psal i Honzovi, je třeba otázka, jako umřel otec Pio, je jeho tělo mrtvé, když se jako nerozpadá? Jo, že tam takový ten, ta hranice mezi tou smrtí, mě ta minulá přednáška otevřela jako spoustu takových jako perspektiv nebo možností, že ta smrt už ji nevnímám tak, jak dřív. Jo, tady ti svatí, kteří žili svatě a jejich těla se nerozpadají, tak to mi něco ukazuje. Jo, že třeba možná oni tak jako úplně neumřeli. Protože já, když přijdu a dotknu se toho jakože mrtvého těla, tak můžu třeba zažít uzdravení. Jo, já neříkám, že to tělo žije nebo nežije, ale mně přijde, že nevím, jestli je úplně mrtvé. Jo, každopádně to není úplně normální, nepropadá, nebo nepropadá rozpadu. Takže tak. Ty jsi nám to zamotal ještě dvakrát tolik, děkujem. Danielo. Danielo? Ano. Mě tím zaujalo to, co teda nadhodila Pavla, to tak bychom chtěla prepojit s tím, co se Mária pýtala, že a smrt nebude mať vládu. Je to velmi pekný testík na meditáciu, kdy jsme ho chceli meditovat. No a tam v tých diagramoch, ktoré si nám dával, bolo, že ego rovná sa smrť. Ešte neviem, čo tam bolo ďalej. A vlastne celý dar Božej vôli je povolanie tvorenstva s nízkou cieľu a zámenu, ktoré bolo stvorené Bohom. A to sme tam už došli, tak vieme, že Adam nemal zomrieť. Ani fyzicky, ani telom, hej? Ale že ľudia začali zomierať vtedy, keď sa to malé ego, malé ľudské ja, oddelilo od toho veľkého ego sum, čo je vlastne to, keď Boh hovorí to slovo deno. Hej, a tu máme aj tie paralely, to je tu presne veľa s tým, že ten Jakub sa pýtal, že aké je tvoje meno, ako keby chcel poznať Boha. A to Božie meno je v Starom zákone, on hovorí, že ja som, hej, že je to bytie, do ktorého my máme byť ponorení v tom dare Božej vôle a z ktorého sme sa oddelili tým svojim malým ja. Takže to naše malé ja, to naše vlastne latinské ja, ego, hej? A Božie je s veľkým E a malé naše je s malým E. A ono je zlé iba vtedy, keď nie je ponoreno do toho veľkého ega. Ono bolo stvorené, my sme ho dostali. Takže ono je odsúdené na smrť vtedy, keď žije mimo toho veľkého Božieho ja. A celý dar Božej vôle je o tom, aby sa to naše malé ja znovu ponorilo do Božieho ja, do toho tela Kristoho, do toho Božieho ja, do ktorého aj tak všetci patríme. A v tom textíku je, že pomôže nám poslušnosť, ale že čo je to tá poslušnosť? V dare Božej vole tá poslušnosť znamená to ponorenie sa do Božieho ja. V každej chvíli, v každom okamžiku, v každom skutku. Lebo tam hovorí Ježiš, že keď budeš mať problém a ponoríš sa, tak budeš mať znovu radosť. Takže vlastne celý ten návod toho života v Božej vôli je o tom, ako sa malé ego ponorí do veľkého ega Božieho, do toho ja som. A to je aj odpoveď na to, že keď pomenovávame problém, či porozumieme, ako sa Mária pýtala, že ale ako, to, že my sa nemáme pýtať prečo, ale máme si pýtať, Pane, daj mi do toho viac poznania. Toto bolo aj v tých faktách. A Boh nám chce dávať poznanie. A vlastne už len samotná tá túžba naša, že ponoríme to naše bytie, naše ja do veľkého Božieho ja, on nám hovorí, že čo vtedy on spôsobí. On nám dá poznanie, on nám dá múdrosť, on nám dá rozlišovanie. On nám dá všetky božské atributy, ktoré potrebuje ten prítomný okamih. Tak dnes sa to tak veľmi krásne spája, keď počúvame vlastne všetko toto, je to čítanie z toho Jakuba, aj teda tie úryvky, že ako to nejako celé je, tak akože je to veľmi krásne. Ďakujem pekne. Děkujem, Danielo. Díky moc. Ještě mamka?
No, děkuji, Danilo, taky tobě, protože se mi to hodně propojilo s tím kamínkem odkopnutým od hory. A vlastně, když je sám, tak je nic. A když je v hoře, tak je, má velkou silu a vlastně je součástí velikosti. Takže to malé ego, já jsem tam právě na trošku problém, i to ego nám nějakým způsobem Bůh dal, že? A tak tady to pěkně vysvětlila, že to malé ego, když je spojené s tím velkým egem, tak vlastně je jako ten život, že? Dává ten život, dává tu mohutnost, dává tu sílu, dává všechno. Takže děkuji, Daniel. A Jeni, prosím tě, na tebe mám takovou otázku. V tom příběhu o tom Jakobovi, ten anděl zranil toho Jakoba. Co to znamená? Jestli by to bylo dobré to vysvětlit, nebo jestli by si byl schopný, nebo chtěl nám to vysvětlit. A potom ještě bych se chtěla zeptat, nebo chtěla bych tě poprosit, jestli trošičku rozlišil, možná my jsme na začátku mluvili, nebo asi v druhé nebo třetí přednášce mluvili o tom, o vzkříšení nebo o nesmrtelnosti. Ale nebylo možná úplně ujasněné, jestli se myslí smrtelnost těla i duše, anebo jenom duše, anebo jak to teda je, jo? Že pracujeme se nesmrtelností čeho? Nebo se vzkříšením čeho? Vzkříšením těla, nesmrtelností duše, jo, tady možná máme trošičku zmatek a jestli by se ti to podařilo trošičku přiblížit, tak by to možná nebylo špatné. Jo, děkuju. To bylo dotazy teda. Pak já jsem vše věd. No dobře, no je to stejné, jak se ptal ten Joška Hýža, vlastně to je to smrt, že? Tak ty se ptáš vlastně úplně stejně, co je to nesmrtelnost. A ono to naznačila ta Daniela, v podstatě a Jarek, že vlastně ta smrtelnost těla a nesmrtelnost těla, my to pořád všechno chápeme odděleně, že my jsme bytost a katechismus nám říká, že věříme ve vzkříšení těla. My jsme bytost. Jak Jarek říkal, tělo není nějaký přívažek. Je tu boží plán, boží záměr, je tu realita, která je jiná a je tu cesta, jak se vlastně k tomu božímu plánu znovu vrátit, přizpůsobit. A takže v těch relacích smrt, nesmrt, nesmrtelnost, ne toto. Když Ježíš uzdravoval tam toho, co spustili tou dírou ve střeše, tak říká, jsou ti odpuštěny hříchy a jeho tělo se vůbec nezajímá. Takže prioritní je vlastně ten vnitřní život, duchovní život. A jenže pro nás, lidi, je prioritní ten tělesný život. A to je ten největší problém. A my jsme učíme vnímat tak, jak vnímá Ježíš, prioritní vlastně duše člověka. A ten tělesný život je důležitý, ale není to nejpodstatnější. Takže my bychom měli jít tou cestou uzdravení duše a co se týká jakoby nesmrtelnosti těla a tak dál, tak to není cíl náš, nějak prostě být nesmrtelný. Cíl je, abychom byli v Bohu a máme být podle katechismu s tělem i duší. A to k tomu se máme vracet. Takže jestli máme mluvit o té nesmrtelnosti těla fyzického, tak ano, my jsme takto byli stvořeni a poslání, ale je fakt, že vlastně v této chvíli jsme tím tak nějak vlastně tím svým já a egem a tak dál, vlastně postižení natolik, že ta cesta je dlouhá. Ale nicméně jsou lidé, jak jsem o tom mluvil už, kteří vlastně překonali i tuto bariéru. Pana Maria třeba. Takže já bych se od té nesmrtelnosti těla trošku oprostil a začal se věnovat uzdravení duše. Protože to je pro nás asi to nejpodstatnější. Víc, než jak získat nesmrtelnost těla. Tak bych to asi uzavřel. Jsi ještě Daniela, nebo někdo tam chtěl? Já jsem trošičku len chcela k té téme, lebo tím, že robím medicíně, tak se nás to velmi dotýká, to tělo. Ale potřebujeme vědět, že 70-90% všech chorob jsou psychosomatické. To znamená, že jsou ochorenia vždy duše.
že je to takmer, ako keď si hovoril, že keď ma bolí zub, tak ma bolí celé telo, tak nie je možné oddelovať telo od duše. A my už teraz vieme, že tá duša vlastne je naša, je to naše ego, to naše ja, ktoré má byť ponorené do Božieho ja. A od tohoto sme sa my, ten kameň od tejto hory oddelil Adamovým začiatkom. Teraz Boh tým, že nás dáva do tohoto veľkého daru, ja som počúvala nejaké vyučovanie, myslím, že to bolo od Francis Zora. Ona hovorila, že keby sme žili v plne v dáre Božej vôle, že by sme mali iné aj zdravie. Takže toho, že je to prepojenie tak mocné aj s našim hmotným telom, že to ešte ani nechápeme, ako. Ale určite by sme sa mali orientovať na to uzdravenie duše, lebo to dáva potom uzdravenie tela, je to ako priorita. A myslím, že problém medicíny dneska je práve v tom, že to úplne ignorujeme, že my o stvoriteľovi vlastne medicíne vôbec nehovoríme, ako to by neexistovalo. A chceme to naše malé ja, my chceme byť tí bohovia, ktorí to určujú a máme také výsledky, že vlastne také zmyslo negatívnom, že nevieme, ako liečiť alebo pomôcť tak, ako by sa dalo, keby sme mali Božiu múdrosť a Božie princípy v medicíne. Ďakujem. Děkuji taky, Danielo. Ještě mamka, ty jsi tam měla předtím tu otázku a jsem mu nezodpověděl. Co jsi to chtěla? No, já jsem se ptala na to, co to znamená, nebo jak rozumět je tomu, že anděl poranil toho Jakuba. Jo, tu nohu, aha. Já jsem to teďka v této chvíli nějak se na to nedíval, ale teď, co mě k tomu napadá, jenom v podstatě šlo, zas bych to vnímal spíš duchovně, že v podstatě jakoby mu dal najevo, že prostě potřebuje pomoc, jakože, že si sám nepomůže, že prostě je nějak poškozený, a teď jestli to je ta šlacha, nebo co to je, ale nedíval jsem se na to, musel bych se na to podívat, ale vnímám v tom spíš ten duchovní jakoby pohled, že prostě nemůže si být soběstačný. Jednoduše takto, ale musel bych se na to podívat. Jestli někoho... Přátelé, ale my už tady debatujeme 2 hodiny, já vás nechci zdržovat. Je to sice hodně zajímavé téma, ale a zítra je taky den. Tak, a díky za to, akorát se musíte trošku rozpohybovat dřív. Jo? Mám to vždycky 10 minut, 15 minut trvá, než se rozpovídáte a potom zase nevíte, kdy skončit. Každopádně, ale moc děkuju. Pomodlíme se, jestli teda dovolíte, já už bych to ukončil, ať můžou i ostatní potom vlastně už dělat svoje povinnosti. Takže pomodlíme se na závěr tady nějakou modlitbu, jestli na nějakou najdu teda ještě tady. Jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Já sám nejsem ničím, Bůh je vším, Otče, miluji tě. Přijď Boží vůle a mysli v mé hlavě, přijď Boží vůle a koluj v mé krvi, přijď Boží vůle a dívej se mýma očima, přijď Boží vůle a naslouchej mýma ušima, přijď Boží vůle a mluv mým hlasem, přijď Boží vůle a dýchej mým dechem, přijď Boží vůle a tluč v mém srdci. Přijď Boží vůle a přemístuj se mým pohybem. Přijď Boží vůle a snášej utrpení v mých utrpeních, nechť je moje duše spojena s tvou vůlí živou obětí na kříži, obětovanou Otcově slávě. Přijď Boží vůle a modli se ve mně a pak obětuj tuto modlitbu sobě, jako by byla má, aby byla učiněna zadost modlitbám všech, a aby byly Otci vzdávaná sláva, která by se mu mělo dostat od každého tvora. Přijď Boží vůle a vzbuď ve mně Mariinu víru, abych mohl v tebe věřit jako ona. Přijď Boží vůle a vzbuď ve mně Mariinu naději, ve které doufám máš zalíbení. Přijď Boží vůle a vzbuď ve mně Mariinu lásku. Přijď Boží vůle a klaněj se ve mně,
A protože tvoje vůle nekonečně rozmnožuje skutky, chci ti být takovým zadostiučiněním, jako kdyby se všichni lidé účastnili mše svaté ke cti tvé boží vůle. Chci všem donést plody nejsvětější oběti a všem podle boží vůle vyprosit spásu a posvěcení. Amen. Tak, to byl překlad modlitby, který udělal otec biskup Paxant. Tak abyste, on to trošičku zase jinak překládal, tak, nebo spolu s těma italskýma sestrama. Přijměte požehnání. No a příště, co nás čeká? Příště ještě budeme rozebírat ten hadí jed tady. Komfortní jed, to má název. A je tam nádherný příběh o klaunském obleku. Takže to si zgustnete, to vám pošlu. To je fakt nádherné. To se vám bude moc líbit. Opustíme trošku téma smrti. Uvidíme, podíváme se kousek dál. Přijměte požehnání. Pán s vámi. Ať vás žehná, prosím taky všechny kněze, jestli tu jsou, kteří by se připojili. Všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Moc vám díky za otázky, ale já fakt nejsem taky vševěd, takže já se spíš učím spolu s vámi. Jo. Takže jestli jsem neodpověděl úplně dobře, tak se omlouvám, ale...